přivítala Zdeňku Blechovou. Dobrý den. Dobrý den. Tak vy jste spisovatelka, lektorka, děláte různé webináře na téma třeba partnerské vztahy, minulé životy. Máte taky čajovnu, kavárnu, egyptské a antické lázně a sestavujete také předpovědi. Ano. A vy jste si pro nás připravila předpověď na rok 2022 a já se jenom zeptám, na základě čeho ty předpovědi sestavujete? Takže já se zabývám channelingem. Je to napojení na vesmírný kanál. Když jsem začala psát channelingem, tak jsem si kolikrát taky moc nevěřila, jestli ty informace přicházejí správně. Ale když se podíváte na mé webové stránky, tak zjistíte, že jsou tam předpovědi od roku 2000. To znamená, že ty předpovědi dělám, dá se říct, už 21 let. A vždycky ty předpovědi, když jste se podívali zpátky, tak se tam naplňovaly. Jako třeba předpovědi na rok 2019, tam už byl ten COVID vlastně jakoby předpovězený v té informaci toho vlastně té předpovědi. Potom zase v tom dalším roce, že teďka budou nějaký ty živelní pohromy, což taky ve světě teďka toho bylo nemálo, že jo. No, takže vlastně vždycky přijde nějaká informace a samozřejmě ty informace si rozkodováváme tak, nakolik prostě jsme znalí, takže každý tam může pro sebe najít něco jiného, jak se říká, umět číst mezi řádky. A když jste mě požádala, jestli bych si pro vás teda připravila nějakou tu předpověď, tak jsem sedla a během 10 minut přišlo tady to poselství, které bych vám třeba, jestli máte zájem, ráda přečetla. Určitě. Vaše země je již teď na dně a málo kdo ji postaví na nohy. Takže si přestaňte klást falešné iluze, že to bude lepší. Bude to dle toho, nakolik jste si zasloužili o její růst. Pokud jste stále spoléhali na druhé a na vládu, budete si muset uvědomit, že už není na koho spoléhat a budete muset přiložit ruku k dílu. Už není čas si hrát, protože čas se blíží do finále a to finále je již tu. A tak záleží na tom, kdy pochopíte realitu a iluzi. Mnoho z vás chce žít stále iluzi a nechápe, že se musí začít starat o sebe. V dalších letech vás čeká prozření, které nebude příjemné, ale bude se převážně týkat těch, kteří si stále ještě chtějí hrát. Proč si hrát a proč netvořit? Vždyť tvoření je součástí člověka a ne hledání něčeho, co je ve vaší mysli zakryto závojem a vy přes tyto falše nevidíte skutečnost. Budete muset otevírat oči a dívat se na vše více zpříma a ne se stále stavět ke všemu tak, že se to nějak udělá. Ono se bez vás už nic neobejde. Budete muset přijmout vlastní odpovědnost ke všemu, co tvoříte, a budete stále více ve své mysli vystaveni tlaku, který vás bude měnit. Někdo to neunese a odejde dobrovolně z tohoto světa, jiný naopak zesílí a bude čelit násilí, které se bude páchat. Čím více budete odolnější, tím méně se vám bude zdát vše nesnesitelné. Jen ti silní odolají, slabší se budou dobrovolně vzdávat své role ve společnosti. A tak se nebojte jeden od druhého, ve vesmírném království se všichni sejdete. Ale ti, co nepochopí, tu budou muset ještě přečkat věky, které je budou učit se dívat na situace a učení jinak, než byli zvyklí. Je třeba se více zajímat o vše, co se děje, a nedělat, že se mě to netýká. Naopak se vás to týká všech a vy odpovídáte za planetu. A tak se nevymlouvejte jeden na druhého a začněte společnými silami v rámci podpory všeho budovat svoji planetu pro lepší zítřky. Záleží jen na vás, zda už pochopíte její milost, se kterou vás všechny vítá, či zanecháte na pospas přírodním živlům. Přírodní živly budou přicházet, aby vás osvobodili od závislosti. Všichni budete zkoušeni ve svých závislostech a v těch nejvíce budete trpět. Až se osvobodíte od závislosti na všem, pak teprve se stáváte svobodnou bytostí, která může tvořit kdekoliv ve vesmíru a čistě bez újmy. A tak vám přejeme na vaší další cestě hodně prozření, ať se nestane časem něco horšího, než je. Budujte si čistou mysl a tvořte nový svět. Možná, že teďka pro některé diváky je to docela nálož. To jsem chtěla říct. Jo, asi tak. Ale ono to není myšlený špatně. Záleží, nakolik se kdo bojí. Ten, kdo má v sobě hodně strachu, tak určitě se mu to nebude líbit. Ten, kdo už nemá v sobě strach, už je lásku, tak to poselství chápe zase jinak. Ale když si uvědomíme, že ta boží milost je tady proto, aby nás zbavovala strachu, tak vlastně si uvědomíme, že i když se nám dějou někdy situace, které se nám nelíbí, a přijmeme je a řešíme je, tak poděkujeme s láskou za to, že můžeme být silnější a můžeme tady víc tvořit s radostí. Dokud jsme slabí, potřebujeme se opírat jeden od druhého a tím kolikrát nemůžeme být k sobě upřímní, protože se bojíme, abychom o tu berličku nepřišli. Čím vlastně už jsme silnější, víme, že si tady můžeme tvořit svůj život, je to báječný, nikomu nepodléháme, nikomu se nemusíme zpovídat, prostě můžeme opravdu si svobodně tvořit a to je úžasný. Ale pak se nám tady dobře žije se sebou i s druhými, protože my si nenecháme zasahovat do svého života a zrovna tak nemluvíme druhým do života. A to je to, o co se tady teďka hraje. Protože tak, jak jsem napsala tady té knize nové Cesta duše, anebo odkud kam jdeme, tam v té knize vlastně popisuju, co se děje i s duší, když odejde. Víte, ono je to úplně, jestli žijeme tady nebo někde jinde. Ale my se musíme naučit žít prostě, aby nám bylo dobře. A proto já vždycky říkám, že všechno je zdravé, co nám chutná, všechno je zdravé, co žijeme a co nám dělá dobře. A nezdravé je to, co nám nedělá dobře. Tak. Ale když si necháme do našeho života promluvat druhými, co by mělo být pro nás zdravé, co bychom měli žít, tak to je pro nás přesně nezdravé. Jo? A to je ta víra, protože vlastně všechno, čemu věříte, vám pomáhá v životě. Všechno, čemu věříte, tak tam jste chráněni. Tam vlastně se vám nic nestane. Ale všechno, o čem pochybujete, nebo čemu nevěříte, nebo čeho se bojíte, tak vám musí přijít do života, abyste se toho strachu zbavili. A já vždycky říkám, čím více máme okolo sebe osob, na kterých jsme závislí, čím více máme přátel, lidiček, o které nechceme přijít, tím více učení nás čeká. Jo? Protože oni jsou tam všichni proto, že mi mají být na blízku v mém učení. Oni mi zprostředkovávají nějaké životní lekce, oni mě něco učí. Takže vždycky tam přijde něco, co budu muset s tím dotyčným řešit. Když to pochopím, ta duše toho druhého je spokojená, je šťastná, protože vlastně má radost z toho, že ten druhý pochopil a že ho už nemusí týrat v tom učení svým způsobem. Když nepochopí, musí přitvrdit. Jo? A proto třeba, když s někým to učení tady zvládnete na zemi, tak on se vám jakoby může oddálit, ale není to. Ono je totiž v tom vesmíru všecko na ruby, než si myslíme. Jo? Takže ono to není proto, že by na vás zanevřel, ale říká si, už ji nemám co naučit, nebo jo, splnil jsem svou povinnost, nebo jsem rád prostě, že jsme se pochopili. A tady třeba my se od sebe oddálíme, protože už vlastně není důležité, abychom se spolu učili, Ale tam ve vesmíru ty srdce se najednou jakoby víc spojují. Tam se přiblíží. Takže přestože tady se zdá, že jsme se rozdělili, ano. Tak vlastně... Tak tam ty naše srdce, protože jsou všechny napojený, že jo? Mm-hmm. Tak tam se přiblíží, protože už spolu můžou žít v té lásce. Mm-hmm. Takže my tu lásku někdy špatně chápeme. My právě zrovna teď jsem namluvila další zase video promluvy, které každý týden taky dávám na mém kanálu, vlastně o tom, že si hrajeme na lásku. Tady na zemi. Jo. Protože dokud se bojíte být upřímní, dokud se bojíte druhého zranit, bojíte se zranění toho druhého, tak to srdce je zavřené. Tam není láska. Mm-hmm. Tam je jakoby iluzorní pocit sounáležitosti, že tě mám natolik rád, abych vlastně tě neublížil, ale ve skutečnosti lžu, protože se bojím, že by to ublížilo mě. Jo? A my, když se naučíme vlastně, že ta láska je o tom, že s každým člověkem mluvím na rovinu, že vlastně opravdu dokážu žít to, co chci, a nebojím se, že o to člověka třeba přijdu, když k němu budu upřímný, tak naopak tam vznikají ty lásky plný vztahy. Mm. A tam, kde se bojíme, tak samozřejmě říkám, jsou falše. Protože vždycky je něco za něco. Tam není láska. Jo? Mm. A teď mě napadá, jak si to vlastně ustát v tom životě. Protože když začneme být upřímní, tak často třeba ten druhý je vzteklý, podrážděný. Nejsou to úplně příjemné reakce, tak jak si ustát tuto vnitřní pravdu a vlastně pokračovat v tom bez pocitu viny? Tak, ty jste řekla hezkou věc. Já jsem napsala mnoho knih na partnerské vztahy a popisu v nich, jak se právě tohleto všecko jsem se učila, třeba já, i třeba jsou tam různé jiné příběhy ze života. A je to o tom vlastně, že to, co my vlastně v sobě máme jako pocit viny, co si nedovolíme žít nebo co se bojíme žít, tak nám ti druzí odráží. Oni nám vlastně to učení dávají, jo. Takže když já třeba si budu chtít jít s kamarádkou sednout na kafe, ale budu mít v sobě pocit viny, že ho nechávám samotného doma a že si jdu na to kafe, tak mu to řeknu tak opatrně, jo, hele, nebude ti vadit, že půjdu tam s kamarádkou na kafe? No a samozřejmě už tady tou informací narážím, jo, protože on cítí ze mě pochybnosti. On cítí, že já si nevěřím v tom, co chci udělat, v tom záměru. Takže začne pochybovat i o tom, jestli vůbec na to kafe s tou kamarádkou jdu, že jo. Aha. Co když jde úplně někam jinam? Co když mi tady lže? Třeba vůbec není upřímná. Protože já to neříkám upřímně. Jo, takže on má právo o mě pochybovat. On to ze mě cítí, ta duše to cítí. Ale když řeknu, hele, dneska jdu s kamarádkou na kafe, bez pocitu viny, jenom oznámím, jo, tak se dobře bav. Takhle se nám to odráží z okolí. To znamená všechno, o čem pochybuju, tak říkám s pochybnostma. A ty pochybnosti se mi musí od těch druhých vracet. Mm-hmm. A zase, když už chci být upřímná, tak musím být upřímná tím způsobem, že mluvím o sobě. Nemůžu druhým říkat, jaký je, jak by se měl chovat, co se mi nelíbí, že dělá. To se nikomu nebude líbit. A čím dál tím více to nikomu nebude líbit, protože nikdo si nebude chtít nechat zasahovat do svého života. A tam samozřejmě je to v pořádku, že ten druhý jakoby se proti tomu ohradí. Ale když budu mluvit o sobě, jo, třeba nelíbí se mi tohleto, ale nemůžu s tím nic dělat, jo, ale říkám jenom svý pocity. Jak tedy můžeme druhým říct, že se nám nelíbí naše chování? Jeho chování? Jeho chování. No tak vždycky můžu být a nemusím, že jo. To je o mně. Jestli s ním chci být nebo ne. On se přece nemůže kvůli mě změnit. On přece nemůže se chovat kvůli mě jinak. Jo? A vždycky dostáváme to, co si zasloužíme. To je důležité si uvědomit. To znamená, že zase je to pro mě učební látka. Ten člověk tam není náhodou, já mám díky němu něco pochopit. Já když jsem měla osudového partnera, tak se mi taky nelíbilo, jak se ke mně choval. Protože mi připadal agresivní, připadal mi málo láskyplný, nechoval se hezky, já bych to řekla hezky, ale já jsem tenkrát byla falešná. Já jsem ještě nebyla upřímná, já jsem si hrála na lásku. A proto se mi nelíbilo to, když o mě přišel ukázat, co je láska. Agresivitu prostě jsem brala něco jako špatného a přitom on jenom mi říkal upřímně, co si myslí. Ale já to brala jako útok. Jo? Ale protože jsem na to nebyla zvyklá na nějakou upřímnost. Všichni mi říkají od malička, musíš se chovat hezky, aby tě měli všichni rádi. Takže já to neuměla. A samozřejmě, když on pořád zesiloval kolikrát ten tlak na mě, tak mně se to nelíbilo. Jsem byla ještě naštvaná samozřejmě, urazila jsem se tak. No a tak jsem musela občas i skončit v nemocnici, že mě fyzicky napadnul. A víte, co je úžasné na tom, já to napsala i do knihy Osudový partner, že když jsme se seznámili, tak po týdnu známosti on mi říkal, a já budu muset odejít, já tě nechci ubližovat. A začal plakat. Já jsem říkala, co je, proč to říká, nebo tak. A po 8 letech jsem skončila v té nemocnici. On musel. On to viděl dopředu, že mě přišel něco naučit. A když já to nebudu chtít pochopit, takže bude muset přitvrdit. Mm-hmm. Víte, a já na něj dneska s láskou vzpomínám a já jsem moc ráda, že mi přišel do života, protože jsem tu výzvu k tomu učení přijmula. Já jsem si v tom vztahu začala víc a víc uvědomovat, co vlastně žiju, jak už si nevážím sama sebe, prostě, že vlastně bych měla ty věci brát jinak. A proto jsem ráda za to, že z té malé holky on vykřesal tu dospělou ženskou. Jo? Mm. Takže když na někoho vzpomínáte s láskou, tak jste rádi za to, že ten člověk vám přinesl nějaké bohatství do života. Že vás něčím obohatil, že vás něco naučil. Mm. Protože všichni jsme tady proto, abychom se vzájemně něco naučili. Naopak třeba někdo jiný řekne, tomu neodpustím a takhle se ke mně choval. Tak ten člověk vůbec nepochopil, co ten druhý ho učil. Takže záleží, jestli chceme chápat učení, přijímat ty výzvy, anebo jestli se pořád zlobíme, protože říkám, pak samozřejmě musí přijít někdo jiný a to učení se nám opakuje. Víte, a já když jsem se rozešla s osudovým partnerem, pak přišel jiný partner, a ten byl milý, to bylo sluníčko. Ježíšmarja nic špatného neřekl, jenom všecko láskyplně říkal. Já si říkám, Ježíš, to je přesně konečně ten chlap, po kterým jsem toužila celý život. Jako, jo. A mě nenosilo šíleně na nervy. Jo. A víte proč? Protože ten osudový už mě naučil té upřímnosti. Sundal ze mě tu masku té povrchnosti. A já jsem najednou v tom druhém viděla sama sebe, jak jsem se chovala v tom předešlém vztahu. A říkala jsem si, no to se musela pěkně štvát. To se vůbec nedivím, že musel takhle reagovat. Protože o mě tou povrchností, jakoby falešnou láskyplností, tak vlastně jako nutil k agresivitě, protože když někdo cítíte, že vy už jste upřímní a on se furt tváří takové jakoby umělej, tak to ta cítíte. Duše prostě chce mu sundat tu masku. Chce vidět jeho upřímnost, chce vidět jeho emoce. Ten člověk nestojí o to, aby ten druhý se pořád tvářil prostě jakoby loutka. On chce, aby se dostal ke své přirozenosti. Takže já jsem kolikrát zase do ní taky rejpala nějakým způsobem. Až když jsem viděla, že už se rozčíl, tak jsem byla spokojená. Jo? A já jsem si uvědomila, jak se ty role měníme. Takže kolikrát i v tom vztahu dalším vidíte v tom druhém zase sama sebe. To je to úžasné, takhle si ty role tady pořád měníme. To je zajímavé. A jak jste se naučila té upřímnosti sundat tu masku? Tím, že jsem se začala víc a víc věřit. Takže víra. Tak. A tím, že jsem se naučila postavit na vlastní nohy. Tím, že jsem se naučila o někoho neopírat, Tím, že jsem zesílila, uvědomila jsem si, že za mě stejně nikdo ty problémy nevyřeší, že musím tady být sama za sebe. A tím pádem, když jsem se začala starat o sebe, tak jsem si dovolila být upřímná. Každý člověk, který vlastně má vedle sebe někoho, kdo se o něj stará, tak si nedovolí být k němu upřímný, protože by ho to ohrozilo v tom, že ten druhý by se třeba o mě přestal starat. Třeba ženy, které mají vedle sebe partnera, který jako je živý, tak k němu v životě nebudou upřímné, protože se začnou bát, že by třeba možná přišli o to svý zázemí. A proto já kolikrát té ženě říkám, když si na mateřskou dovolenou, když přijdu do poradny ty děvčata, tak říkám, a už máte našetřeno na mateřskou? A kolikrát ta žena mi řekne, vy mi říkáte to samé, co mi říká partner. Jo? Protože jako, když budu na mateřský dovolený, budu mít svoji pevnou základnu pod nohama, tak se nebudu bát, zase to ten strach, že ho přežít s tím dítětem a že se mi na ty mateřský lépe. Ale ty ženy, které jsou na mateřský a je jim hloupý říkat si tomu manželovi i o tom, že potřebou třeba na holiče, nebo on jim to vyčte, tak se na ty mateřský necítí tak dobře. A proto říkám tam, jakmile jeden vlastně je silnější, druhý slabší, tam většinou upřímnost nemůže být. A proto jdeme do vztahu, kde bychom měli být rovnocennými jednotkami, abychom si mohli dovolit spolu žít, protože spolu chceme žít. A ne proto, že se jeden stará o druhého a že se bojím, že bych bez toho druhého nepřežila. O tom to je teďka. Takže rovnocenní partneři. Důležité ano, vybírat. Přesně tak. Rovnocenné partneři. Všude, kde třeba ty ženy přišly do poradny, pochopily, že právě je ta rovnocennost důležitá, tak dneska si žije v tom vztahu dobře. Víte, každá žena žije ještě vlastně ty staré kódy, že musí přijít ten princ, který se o mě postará. On přijde ten princ, začne mě okouzlovat nějakými slovíčky, romantikou, že jo, začne se mě podbízet. A to vždycky trvá tak půl roku. Jo? Každá žena hledá někoho, ty přišel někdo, ježiš, on ho to taky baví chodit na ty tury jako mě. On má taky takovýhle zájmy jako já, no to bude úžasný, to bude krásný vztah. A to je většinou vždycky na začátku. Časem to dopadne tak, že vlastně jeden chce pořád tohleto dělat a druhý už to nechce dělat. Takže stejně se musím v tom vztahu naučit zase ty svý záliby a zájmy si dát do popředí a zase si je klidně dělat i bez toho partnera. Napadá, že teda v tom případě ten partner, který na začátku tvrdil, že to chce dělat a pak najednou, že už nechce, tak byl vlastně neupřímný. Ale byl upřímný. A víte, mně se líbí jeden známý. Říká, tak jsem si našla teďka jednu přítelkyni a ona jezdí na lyžích, tak ne, říká, a byli jsme na horách, jo, a já říkám, ona jezdí na lyžích, on říkal, jo, on totiž v životě nejezdil na lyžích, ale protože ona jezdí na lyžích, tak směl na ty hory, jo. Samozřejmě se mu tam stal úraz a od té doby už potom na těch horách nejezdil. Pak zase si našel jinou a říkal, že chodí do posilovny. Já se říkám, ona sportuje, on říkal, no, takže vždycky ten chlap je ochotný, nebo i ta žena ze začátku třeba se i přikloní k těm přáním toho druhého, nebo dělat to, co ten druhý chce, aby vlastně jsme si rozuměli, aby nám bylo spolu dobře. Ale časem zjistíme, že nás to nebaví, nebo že už se nám to nechce dělat. A teď vydržím ve svých předsevzetí, ve svých plánech, anebo se jich vzdám, protože se bojím, že bych o to druhého přišla. Jo, takže vždycky stejně v tom vztahu, říkám, do půl roku je romantika, do 2 let se poznáváme a od 2 do 7 let se učíme spolu žít. A tady v tom období, pokud se nenaučíme žít každý sám za sebe, ta většina vztahu končí. Protože on už mě nemá rád, on už mě nechce tamhle vodit za ručičku, on už se mnou tohleto nechce dělat, on už mi neříká nic kouzelného, on už za mě zapomněl s tou kytkou. Když jednou u mě byla poradně na paní a říkala, on zapomněl na naše výročí. A tak Channelingem mi přišla krásná zpráva, která mě rozesmála, že ona si má uvědomit, že má 2 ruce a 2 nohy a že si tu kytičku může koupit sama. A to bylo tak úžasný, protože kolikrát jsme naštvaný. Ježíš, kolik ta kytka si stála, nebo já jsem si přála jinou takovouhle a tak dále. A vlastně, když si člověk uvědomí svoji samostatnost, tak teď dobře, chci si udělat radost, tak já si zajdu do toho květinářství. A nemusím čekat na někoho, přesně, až mi udělá radost. Jo, a takhle se učíme vlastně, že všechno je dostupné. My nemusíme čekat na někoho, až nám to dá, až nám to přinese, až nám to dá pod nos. Ne, ten život je o tom, že tady je spoustu možností a jenom na nás se zvednout, přijmout to a začít to tvořit. Teď nemusíme čekat, až nám to bude tvořit někdo jiný. A zase, proč by nám to tvořil, že jo? Protože třeba ho to otráví. Většinou třeba ten chlap by mu stačilo bydle v paneláku a ta žena, ale já bych chtěla ten domeček se zahrádkou, víš, a tak a to. A on teda se mu do toho moc nechce, protože ví, že to bude stát spoustu úsilí a práce. Ta žena to neví. Ona jenom chce rozmazlovat, jo? No tak ten chlap potom teda se do toho pustí, teď je otrávený, protože to spoustu starostí, že jo, a tak dále. Teď je naštvaný, protože on by to ani nedělal, ale on to dělá kvůli ní. Kdyby to dělal kvůli sobě, tak naštvaný nebude. A vždycky, když děláme něco kvůli druhému, tak budeme vždycky naštvaný. A samozřejmě to dáme tomu druhému pěkně znát. Takže najednou jsme tom stavu činná tím zotrávený a nakonec jsme poloroztavěným domečku, anebo doděláme domeček a vztah končí. Takže můj cíl nemusí být cílem druhého. A vždycky ten jeden, který se podvolí cíli druhému, tak většinou má problém. Jo? A čím můžeme zlepšit naše vztahy, jestli máte třeba nějakou i jednoduchou radu, co třeba neděláme a když začneme dělat, tak najednou jsou lepší vztahy kolem nás. Můžu vám dát karty? Můžu. Jo? Já tak, když ke mně přijde někdo do poradny, tak vykládám karty, ale jiným způsobem než jiný kartářky. Já nechci, aby to bylo moje mluvení někomu do života. To už prostě nechci někomu mluvit do života, ale každému nechám, ať si na to přijde sám. Kolikrát i třeba také na dálku dělám s lidma karty, jo, tak uvidíme. Mám to dát jenom na vás, nebo na všechny ženy? Na všechny ženy. Dobře, dobře, tak jo. Tak, jaký je tady rozdíl mezi těma 2 kartama? Co byste řekla? No, to já potřebuji poradit. Já tady vidím totiž smrt a kolo štěstí. No, a co vás napadne? První, co vás napadne? No, napadlo mě, že potřebujeme ukončit už nějaké stereotypy, které vlastně děláme. Tou smrtí. Ano. Jakoby vlastně už přestat dělat ty staré vzorce a nahradit je těmi, kterým chceme dělat. A co ta druhá? Že je život v našich rukou a tady je napsané kolo štěstí a je jenom na nás, kam ho roztočíme. Hezky. Dobře. A co táhle? Páže mečů, že máme sílu. Tak. Takže tohle to je, přistupujeme k partnerovi, my ženy. Pořád nějakým stereotypem, jo? Prostě něco v nás naučily maminky, předchozí generace, takhle by to mělo být. A takhle vlastně on by se k nám měl chovat. A ještě když se radíme s maminkou, to je úplně to nejhorší, jo? Protože ta maminka řekne, ježišmarja, vykašli se na něj, když on se o tebe vůbec nestará, vůbec se o tebe nezajímá, jo? To je to nejhorší. Já vždycky říkám, že bychom si každý měli své problémy řešit sami. Víte, když pořád to spojíme s těma rodičema, tak nemáme nikdo klid. A my přece všichni chceme mít klid, že jo? Takže když to budu říkat těm rodičům, budou mi do toho mluvit a já budu neklidná, protože ani nebudu rozumět sama sobě, jestli s tím partnerem chci být nebo ne. Zase, když budu říkat svý starosti rodičům, tak oni si mě vychovali, měli mě pustit. Teď už vlastně by si mohli klidně užívat svýho klidu na stáří, svý penze. A já jim zase dávám starosti, kterým ten klid berou. Mm-hmm. To je naše láska všech. Chápete? Když budu mít toho druhého ráda, tak ho nebudu chtít zatěžovat svýma starostma. Když budu se mít ráda, budu vědět, že ty starosti za mě nikdo nevyřeší. Když budu mít ráda toho druhého, budu přemýšlet o sobě, jakou změnu mám k němu udělat, aby mi s ním bylo dobře. Mm-hmm. Jo? A takže to je zase jenom o sobě, co my můžeme změnit jako sami v sobě. Mm. Ne, on se má změnit, on je špatný a on je takový. Ne, všechno musíte dělat pro sebe. Mm. Všechno, co děláte pro sebe, má význam pro druhé. A všechno, co děláte pro druhé, tak je výměnný obchod, protože vy jste prázdní, vy jste sobě nic nedali, tam spokojenost není, jenom se vydáváte ve prospěch toho druhého a čekáte, že on zase se bude vydávat ve prospěch vás, abyste se vzájemně plnili. Jo? Mm-hmm. V tom není ta láska. Ta láska je v tom, že já se mám ráda, umím se naplnit, umím si do života dát to, co mi dělá dobře, nebudu si brát svoje radosti, to by dopřu taky tvý radosti a proto je nám spolu dobře. My třeba s Vláďou jsme spolu pořád, že jo, od rána večera, pracujeme si tam a my se moc nevidíme. My si každý děláme to své, ale my se nepotřebujeme vidět a hlídat. Jo, já teď prostě klidně se seberu a půjdu na procházku do lesa a nikomu nic neřeknu. On ani neví, kdy se vrátím. Já to nepokládám za nutný, ale jako prostě víme o sobě, jsme propojeni srdci a to je právě něco jiného. Když máte někoho v srdci, nepotřebujete ho hlídat očima. Nepotřebujete ho posuzovat očima. Jo, kontrolovat. Tam je prostě ta láska, prostě, protože vy jste vděčná za to, že ho cítíte v tom srdci. Takže já jsem vděčná za to, že tam spolu jsme, že si každý můžeme dělat, co chceme a že pak najednou si dáme spolu to kafe a je nás spolu báječně. A to úplně stačí. Je to prostě jiná vibrace lásky, než ta, kterou jsme dřív žili. To majetnictví, tvrdohlavost prostě a teď kdo komu dává víc lásky. Boj o lásku, tam není láska. Takže tohleto právě přistupujeme k tomu partnerovi a tam máme udělat tu změnu. Jo? Změnit ty stereotypy, jak jste řekla. A ta druhá karta je o tom, jak se máme naučit přistupovat a tam jste řekla, já jsem to zapomněla. Já teď taky. Ale vy jste řekla něco jakoby přijímat nové ty jako věci nebo... Asi jo, nové možnosti, něco v tom smyslu. Já už no, to... něco takhle. Já jsem to řekla ano. A zapomněla. Ano, přijímat nové možnosti a ještě něco s tím kolem štěstí. Ale... Roztočit to kolo štěstí. Asi. No, roztočit si možnosti, oni, které když to pustíte prostě diváci třeba zpětně, tak zjistí, co jsme tam řekli, že jo? Asi tak, jo. Ale vidíte, že to je to krásný. Není to hezčí tohleto, než tohle? Jo? A tohle je chyba, kterou děláme ve vztahu. Chceme tam poroučet a nemáme sílu svoji vlastní. Jo? Takže vidíte, a takhle já dělám karty, že vlastně každý si na to přijde prostě sám. Ať už dělám pro skupinu nebo pro toho člověka. A i kdybych dala do té karty nějakou otázku, bude tady 100 lidí, tak každý na ní odpoví jinak. Protože každý tam vytáhne to, co opravdu v sobě má za bolístky, to, co se v něm odehrává, co si má uvědomit a co má napravit. Děkujeme. Proto už nechci nikomu mluvit do života. Chápete? Já chci, aby se na to každý přišel sám. Protože to je pro nás daleko cennější, protože když se na to přijdeme sami, tak vlastně musíme o tom přemýšlet. Řekneme si, no, nikdo nám to tam nevnutil. A tam je ta čistá pravda naše. A ta už nás uzdravuje. A jak s tím můžeme pracovat? Protože když třeba najednou odhalíme ty vzorce chování, které jsme dělali A teď jsme třeba na sebe naštvaní. Jak já jsem si tohle mohla dělat? Způsobovat si toto. Jak s tím můžeme jako pracovat? Jak to změnit třeba, ten způsob našeho chování, myšlení? V 8. třídě budete taky na sebe naštvaná, že v té první třídě jste neuměla to, co v té 8. Chápete? My vždycky všichni jednáme v každé dané situaci tak, jak nejlépe umíme. My to v té dané situaci jinak neumíme. Ježíš, tak se nebudu za to soudit. Všichni tady máme nějaké chyby, nikdo tady není dokonalý, proto tady jsme. A já, když to vidím třeba v těch poradnách, tak se učíme všichni úplně stejné věci, jak na běžícím pásu. Takže někdo je v první třídě, někdo v 8. a tak dále, ale všichni v té první třídě se budeme chovat stejně. Takže pak musíme zrát, nemůžeme to uspěchat, ten proces, musíme třeba projít i nějaké zkušenosti, abychom té moudrosti postupně docházeli. Ale zase, když už si na něco přijdu, tak je zapotřebí udělat tu změnu, že to začnu dávat do života. A tím se mě ten život může měnit. A když nechci nic měnit, tak ta změna v mém okolí nemůže přijít, protože já nic neměním. Takže ty kulisy zůstávají stejné, mně se promítá pořád stejné učení, protože jsem nezměnila postoj. Já vám třeba povím jenom tak ze svého života s dcerou. Třeba já, když jsem jezdila na dovolenou, tak hned jsem jí psala, jak je to tady báječný, a každý den jsem psala. Ona mě neodepisovala, já furt čekala, že moje závislost na ní. No a tam mi to samozřejmě štvalo, jako jo. A kolikrát jsem se i zlobila sama v sobě, protože jí tady píšu, ona není schopná mi odepsat, jo. A ona, když šla na dovolenou, tak mi napsala jenom první zprávu, jsme na místě, dojeli jsme dobře. A pak zase napsala, že odjíždí, že zase už jedou domů. A jsem říkala, no vidíš to, takže ona ti napíše 2 zprávy, ty tady píšeš každý den, pak jsi naštvaná, jo. A ona si vlastně tu dovolenou už je daleko líp, protože ona na mě nemyslí, ona si to tam užívá. A ty si to ani neužíváš, když jsi pořád závislá na pocitech jejich. Jak si to můžeš dokonale prožít, když vlastně pořád směřuješ myšlenkama někam mimo to, co si teď můžeš naplno užít. Tak jsem začala dělat to samý. Já se chovám vždycky stejně, jako ti lidé, kteří se mi nelíbí, jak se ke mně chovají. Takže jsem začala dělat taky to samý, jenom jsem napsala, že jsme přijeli a zase, že odjíždíme. A časem jsem se tak naučila, že ani to není potřebný, takže už ani najednou jsem neměla potřebu už ani psát. A najednou se stalo to, když ona mi řekla, mami, a až tam přijedete, prosím, tam mi napiš, ať jste, divím, že jste v pořádku. A tam je konec našeho učení, rozumíme? Že to, po čem toužíte, najednou dostanete díky tomu, že jste se osvobodili od té závislosti. Ale abyste se mohli osvobodit od té závislosti, musíte tam dát tu změnu, jinak to prostě nejde. Takže já vždycky doporučuji, že to, co se mně nelíbí na druhých, tak asi mě něco učí, co ještě já neumím. Tak třeba začít dávat do života. A třeba najednou zjistím, že oni jsou na tom daleko líp. Jo, třeba, já řeknu takovou situaci, když jsme třeba v Hradci Králové měli seminář a poledne jsem dala děvčatům volno na oběd a já jsem si šla ještě na nějakou výstavu, pak jsem se vrátila do té restaurace, tak už jsem neměla tolik času, aby mi přinesli jídlo, tak jsem si dala jenom polívku. A Vláďovi tam pěkně přinesli rozkroj, Vláďa tam pěkně papal, já tak na něj koukala, říkám si, on mi ani nenabídne. On se ani se mnou nerozdělí, on ani neví, jestli mám taky hlad. Protože vždycky si myslíme, že ten druhý musí jednat stejně jako já, že jo. Takže kdyby on chudák prostě měl jenom polívku a já jsem měla celý rozkroj, že jo, tak už mi ho bude líto. Řeknu, Ježíšmarja, tak taky musí se najíst, musím mu taky dát tady půlku, dala bych mu půlku toho jídla, že jo. A on nic. On to sněd. Přesně. A já vím, že kdybych si řekla, tak by mi dal, že jo, ale já jsem si tak o tom hezky přemýšlela a říkala jsem si, no a nemá se líp, když přemýšlím jenom o sobě, ne o mně, proč ty se potřebuješ pořád s někým dělit? Proč ty pořád potřebuješ koukat na druhý a ne na sebe? To pro mě byla tak úžasná lekce, že od té doby, když mi přinesou jídlo, tak já se v klidu s ním a vůbec nepřemýšlím o tom druhém, jestli má nebo nemá. Prostě se starám jenom o sebe. A takhle se učím právě z těch různých situací se o sebe starat, a mi čím dál tím líp. To je dobře. A ještě mě napadá, máte třeba nějakou radu na úzkostné emoce, když nás přepadnou, třeba nějaký tlak z okolí nebo něco, jak se můžeme navrátit zpátky k vnitřní síle a svobodě? Dáme zase karty, jo? To bude úplně nejlepší. Dobře. Takže, co vás napadá tady těm dvou kartám? Tak, tady je poustevník a eso mečů. A, poustevník, no my si bereme sami vlastní sílu. Ještě jednou, že? My si bereme sami vlastní sílu. Sami se vlastně zahalujeme. A nevěříme si, že ji máme. Ano. A eso mečů, no. Teď mě chodí slovo prorazit. Víra sama v sebe, věřit si, že to dokážeme a vlastně prorazit tu sílu a opět si začít věřit. Vidíte, jak krásně odpovídáte na mé otázky. Tohle to, jak řeší slabý člověk, ty úzkosti, tohle to, jak je řeší silný člověk. Víte, ty úzkosti přichází na každého. A přichází vždycky, když přichází nějaké učení. Jo, ale to učení přichází proto právě, abychom se něco naučili. Slabý člověk se bojí být na to sám, jak jste řekla, a vlastně obírá se o to svoji sílu. On prostě radši se zahalí sám do sebe, pochybuje o své síle, jestli má vůbec sílu to vyřešit. Z toho má ty úzkosti, protože se bojí, ježišmarja, jak já teďka budu řešit, jo? Takže on si nevěří, jak jste správně řekla. Silný člověk má chuť prorazit, jste řekla, on si věří. Chápete? A jsme na tom všichni stejně, to znamená všichni. Prostě jsme jakoby na stejné lodi, jenom jeden má chuť řešit a druhý nemá chuť řešit. Ten, kdo nemá chuť řešit, ten si půjde pro ty antidepresiva. A třeba jich v příštím roce bude čím dál tím více. Víte, ale jaký budete mít pocit, když se budete potkávat pořád s člověkem, který bude mírně ovíněn, bude pořád takový happy, jakoby, ale pod vlivem alkoholu. Bude vám to příjemný? Budete se s ním chtít vídat? Budete s tím chtít něco dělat? Nebudete. A tady ty lidi právě pod vlivem těch antidepresiv se takhle chovají. A čím víc vlastně člověk najde svoji sílu a tvořivost, tak už si nebude chtít takhle falešně hrát s tím druhým na něco, co vlastně ve skutečnosti je trošku falešný. Včera jsem zrovna tam měla jednoho pána, který bere antidepresiva, tak jsem mu na kartách ukazovala právě, že on vlastně jako se má obavy řešit. Když má obavy řešit, tak samozřejmě pak se pokládá za toho slabého a přitom má síly dost. On říká, já jsem dřív takovej nebyl, ale já nevím, na co čekám, až přijde nějaká ta žena, kvůli který začnu tohleto. A já jsem říkala, a když jste říkal, že jste dřív běhal a byl jste sám sebou, on řekl krásnou věc, já jsem běhal a byl jsem sám sebou. A ona to zapomněl, najednou jako čeká na někoho, aby byl s někým. Jo, protože se bojí být sám. Já jsem říkala, začněte zase běhat a jste zase sám sebou. On říká, máte pravdu, mě tenkrát tam přicházelo spoustu nápadů a spoustu nápadů jsem dával do života. A teď on čeká, až bude s někým tvořit. Naopak, My jsme teďka i přes karty včera dělali právě předpověď na příští rok, stejným způsobem jako teďka my spolu. A tam poslední karta, do které jsem vložila informaci, co nám teď vzkazuje vesmír, tak bylo samota, světlo a teď nevím, jestli samostatnost nebo něco takového. A to je to, co se máme naučit. A pokud ti lidé to nebudou chtít přijmout, tak samozřejmě budou slabí a budou hledat třeba záchranu právě v těch náhradních látkách, ať už prostřednictvím vztahu, ale někdo se mnou nebude chtít být, když se budu takhle chovat, když budu slabá, protože každý bude chtít mít vedle sebe rovnocenného partnera, se kterým může něco tvořit, se kterým bude fajn, a ne, že mu tam někdo bude fňukat, že jo. A nebo bude hledat záchranu antidepresivek, ale zase, když půjdete do práce a berete antidepresiva, tak zase to okolí taky cítí, že to není úplně v pořádku, takže zase tam nebudete úplně se cítit tak dobře a oni s vámi. A když zůstanete na těch antidepresivech doma, to je úplně konečná. Takže proto bychom se tolik měli mít na pozoru vlastně předtím, jestli chceme řešit nebo ne. A ono se, tak jak to tady přišlo v tom poselství, bez nás nic v příštím roce nebude dít. Kde vás diváci najdou? Na jakých webových stránkách? Takže www.zdenkablechová.cz. Tam najdou má povídání, poselství, poradny, objednávky v e-shopu a tak dále. A každý týden vlastně na YouTube kanálu Malovec 995 máme přes možná 120 videí, takže tam můžou taky třeba čerpat různé informace z přednášek. A chtěla byste ještě něco divákům vzkázat? Co jste třeba dneska ještě neřekla? Aby si věřili. Tam je síla, tam je moudrost, samostatnost a tam může být vedení. A když si nevěříte, tak to vedení ze zora nemůže přijít, protože pokud věříte někomu tady vedle vás, tak nebudete slyšet to vedení z hora. Tak jo, to asi celý. Děkujeme. Děkujeme za přínosný rozhovor. Já taky děkuju. Naschledanou. Naschledanou.